Kde to jsem? Moře? Co? Bossy? Co tady děláš? Já nevím. Co tady děláme my dva? Tohle je snad Sanna. To, já tě zkusím plácnout. Au. Sem to fakt není, bossy. Ne, to je sopka. Tahle hora je sopka. Jdeme rychle natěžit dřevo. Hej. Já si myslím, že jsme ztroskotali na ostrově. Ne. Že ne. Počkat. Kde bychom mohli být? To jsme jako v Pompejích, že je tady sopka? Asi. Rozhodně bych vykraftil základní věci. No. Víš co, jako... Ať jako jsme trochu v bezpečí. A ještě jdu těžit dál dřevo. Jo. Co budeme dělat, kámo? Doslova jsme ztroskotali na ostrově. Já vím, ale s tou šílim. Počkat, já si pamatuju, my jsme se plavili, mám pocit, že jsme pluli na nějakou, to jsme pluli do kam to bylo? Myslím si, že do Keni, ne? Jo, myslím si, že jo. A pak jsme potkali nějaký piráty a tím po nás stříleli dělem, ale nic víc si nepamatuju. Pak jsem se prostě probudil tady. No já taky. Protože já jsem byl na tom... Kolik máš dřeva? 5 logů, 8 plenků a jednoho toho... A kde seš? Nevidím tě. Já tebe taky ne. Snaž se najít trosky. Trosky toho... Jo, vidím tebe. Jas, kámo. Ale co budeme dělat? Doslova už se stmívá. Já bych si nakopal ještě jeden strom a jdeme pod zem. No. Vykraftíme prosím pickaxe. Okay. To pickaxe. Natěžíme ještě pár dřeva a jdeme pod zem. No. Vezmi crafting. Já už jdu pod zem. Já už jsem. Tak já půjdu do tvý. Jo? Dolů. Ale jako co? Jak jsme se sem vůbec dostali? Nevím. Tak jsem se všiml, že potřebujeme i uhlí pro světlo. No. Já rozhodně vykraftím takhle trapdory a hodím je tamhle nahoru, jo? Dvakrát. Vykraftil jsme ten pickaxe? Jo, vykraftil. A dáš mi ho? Jo. Akorát já beru tady to uhlí. Já mám tady nějaký andezit jsem neměl. Jo, ale já beru tohle uhlí, jo? Jo. Jak? Mě by fakt zajímalo, jak jsme se sem dostali. Taky. Já si pamatuju ty piráty. No. Víš co? Jak tam přesně jsme šli a oni tam projeli okolo nás a stříleli po nás a najednou si nic nepamatuju už. No, já. A pak až si pamatuju, jak jsem se probudil na ostrově. No, se mnou. Dáš mi nějaký torčky? Mám 7. Tak mi dej třeba 2. No tak jo.
jestli se mi to odsekne, no. Děkuju. Děkuju. Takže já potřebuji tady dole rozsvítit. Okay. Kámo. A potřebujeme jídlo i. No já ještě moc minus hunger nemám, no ale budem ho potřebovat pak. Já tady teď hledám pod zemí. Jaký random věci. Třeba teď by se šiklo uhlí nebo irony. No. Rozhodně budu moc rád, když zanecháte odběr, dáte si like, dáte si i zvoneček, aby vám žádný videjko neuniklo. A budu moc rád, když tohle video dokoukáte až do konce. A pošlete to svým kamarádům, kamarádkám, ať se na to video taky podívají. Mám kejvku! Jo. Můžu jít za tebou? Jo, pomoc, rychle! Rychle! Oh, hodně je jízky. A nic nevím. Já taky ne. A tady je villager, zombie. Což to znamená ale, že tady musí být někde vesnice. Ne, nemusí. Au. 2 zombíky. Pomoc. Já nevím jak, já nemám meč. A ten pickaxe nebere ani moc to. Rychle pojď dovnitř. Nemůžu tě najít ani ty trosky. Ty se nespomnu u trosek? Ne. Tak musíš nahoře vydržet do rána. Zkusím, no. Máš bloky? Trochu. Tak se vystav do výšky. Tak jo. Ne, to by... Blbej skeleton. Ten tě se střelí, jestli tam budeš takhle. Tak se obestav. A zkus se ze zhora rozhlídnout po troskách. Tak jo. Ať je vidíš. Jo. Kamo, snad na tomhle ostrově přežijeme. Vidím trosky a naši díru. Tak tam běž. Jo. Nemám ale ani krumpně. A je tam zombie, který na mě čeká. Tak tam tak počkej do rána. A nebo to risknu. No jako nevím, jestli to chceš riskovat. Utíkám. Otevírám ti. Okej, jsou to pavuci. Otevřel jsem ti. Jo. Ne. Měli to do mě kvůli tam těch trapdoorů. Proč se nemohl prostě rozbít ten trapdoor na to? Já nemůžu za to, že takhle jsme aspoň v bezpečí. Víš, kde jsem? Ne. Tak zkus najít tu tvoji věž. Jo, vidím ji. Tak odtamtud uvidíš pak naši díru. Kámo. Ale už se trochu rozednívá. To je aspoň dobrý. Vidím tvojí nick. Jo, tak pojď. Tohle je zatím takový naše bydliště. Že ano. Tak, pickaxe. Já se také musím vyrobit pickaxe. Já si vykraftím i teď meč. Teď jsme ozbrojeni tady jakoby. Takže já teď budu kopat v nějaký jiný díře. Já jdu do té kejvky. Tam je hodně mobů, tam bych šel až ráno. Mám meč na postavení toho okolo sebe, aby na mě nemohli. Myslím, že to zvládnu.
Možná. Ale jenom možná. No, tak doufej. Já mám 40 kamene. Viděl jsem, že tady je uhlí, takže ho vykopu. Jo, a já tady vidím i vodu. Oh, iron! Je? Mám jeden iron. To je dobrý. Tady je strašně moc mobů. Jako nechci nic říkat, ale mohli bychom tady postavit takhle jako zábranu. A tady je strašně moc uhlí taky. Jako hodně jako. Au. Domů to. Creeper. Aha. On to vybouchl creeper. Bum. A já mám málo hápek. Nemám Já jídlo. ne, mě to ubralo jenom půlku. Já mám Půlku jednoho 2,5 hápečka. Oh. Ale tu mám 15 to uhlí. Jestli já si jdu udělat torčky. Irony. Beru. Já se ještě vykraftím styky. Z těch já se pomocí těch styků vykraftím tady torčky. Tady je hodně ironů, jsem našel. Jas, tak to aspoň něco jako. Bylo jich tam 7. Ale aspoň jsem to tam obestavil, aby se všichni kromě pavouku sem nedostali. Mám pár torček. Já taky. 12. Já 6 teď. O, tady jsou další irony. Beru já. Já se jdu podívat tady takhle. Já tady beru. O, tady je kousek jakoby roklinky. Já beru irony. Tady je buglá voda. Ale tady je jako fakt hodně ironů. Teď jsem se lekl, že tady pode mě je nějaká díra. O, uhlí vidím. Dobrý. Vytěžím to uhlí jako. To teď potřebujeme hodně. Tady v tom jednom místě bylo 19 ironů. To je hodně. Jdeme kouknout do té roklinky. Jako jestli chceš. Já jdu nahoru. Takže já mám doslova 1 hápečko. Já mám tak to je blbý. Ne, já myslím jako, že mi chybí půlka jednoho hápka. Jo. A vidím víc ironů. Jež tak je vytěž, kolik už máš? Jo, tady jsme proběhli okolo ironu. Tady jsme prostě okolo nich proběhli. Jo. Já jsem si jich teď všiml. Tak já je vytěžím. Já, Už mám na iron pickaxe. já už mám dávno. Tady jich bylo dost. No, ale snad jako přežijeme tady. Takže já myslím. No, snad. A v tom doufám, no. Vidím ale víc to uhlí. Mám 14 torček. Já 10. Ale našel jsem víc uhlí. Jo, tak ho vytěž. Mám už 15 uhlí a 33 ironů. Já mám 3 uhlí a 6 ironů. Počkej, kolik, že ironů? 33. Kde jsi to nabral? Jsem říkal, že v jedné skvěřence bylo 7 a pak 19. A pak je ještě dalších 5 tady. A pak no, to už je 33. What? Já tady dělám takovou zábranu, aby jsem tak nemohl vlízt. Irony, Kde? ty vytěžím já. Okay. Tady je kejvka. Jako Postavíme pak ráno barák, ano. OK, tady je víc uhlí. Tak. Mám 12 ironů. Dobrý. Je tu nějak hodně uhlí, nepřijde ti? Taky mi irony. přijde. Irony vidím. Irony se teď hodí. Že ano.
tomu, kolik je tu ironů. To by mě taky zajímalo. Počkej, já tady vidím hrozně moc. Já jsem jenom teď kopal uhlí a pak zatím jsem viděl tak víc než 10 ironů. Tak to jsme 2. Kolik jich je? Já tady teď taky těžím takhle vysoké irony, ale jich je tu hrozně moc. Jo no. To je až nenormální. Ta ironů chvíla. To se To by nemyslím. bylo dobrý, ale. Bylo by to dobrý, ale nemyslím, no. Tady ta jedna tata, Bejna, měla to Co? měla 15 ironů, tak 3 uhlíma. Jo. Ale já bych už šel jako zpátky. Víš co, ať jako chápeš. Jo. Udělám víc takhle torce. Já se už jdu nahoru. Okay. Podívu se, jestli už je den. Tak jo. Našel jsem víc uhlí. Venku už je den. Jo, ale našel jsem o hodně víc uhlí. Mám hodně. Jo. Okay. Tady je víc. Tak. Tady je hodně ironů. Už jsem na povrchu. Okay. Ale chtělo by to teď jít jídlo. Doufám, že se to netablokovalo. Slepice! Doufám, že se to nade mnou netablokovalo. Je zablokoval. Kamo. Ovce, ty pak můžeme dělat postel. No to já tam. Teď musím zabíjet i prasátka. No, chudátky. No, ale já mám jako 48 ironů. Teď musíme přežít. Já už mám na postel. Ty máš hodně moc ironu, ale já už mám na postel. Já zabijím všechno, co mi přijde do cesty. Ty prokazky. Ty jenom někdy. Ovce. Souší. Tady je voda. Možná, protože jsme umořeno. Ale ne, jako takhle voda. Jak to tam myslíš? Tak pojď ke mně. Jestli bych svítil v 10, tak bych rád. Já vidím, jdu k tobě. Jdi k takový tý tvojí věžičce. Ok, to tam. Já bych se pak šel podívat. Ovečky. Já bych se pak šel podívat, jestli tady není nějaká nějaká jako vesnička nebo tak něco. Jo. Polož krafťák. Někam. Já vykraftím furt nejsku, abychom měli jako maso, víš co. Já mám postel. Kolik máš HP? To sedíme jenom jedno. Ubralujeme aspoň jenom jedno, no. Tak jako já se musím asi to jídlo dát první. A nebo ty jenom zabiju. Ne. Máme tady co nejvíc přežít. A já vlastně. Ne co nejvíc zemřít. Já vyrobím turnejku. Na irony. Přesně. Já už vypaluju kuře. Yes, dám si jídlo. Už se jdu jílovat. Já teď budu stát na místě. Já bych se pak šel kouknout do toho vulkánu. Jo. Kolik? 48 bude v té jedné furnace.
No, spíš dáš mi nějaký kameny. Já mám 2. Já žádný. Oh. Tak já si tady vypálím. Já tady vypálím irony. Irony. Už mám skoro full hápka. Dobrý. Mám irony. Já si to vypaluju v tom kuře, jak tam bylo to kuře, víš to? Tak mi takhle dal být spátí pro tady irony. Jo. Mám chestplate. Už máš chest? No. Halo? Já si asi radši vykraftím pickaxe. Jo, taky. Tak, taky. Pickaxe. Vyměním ho za kamenej. Ale počkat. V tom vulkánu, No. tak pak půjde to přece udělat portál, ne? Možná. Tak já jdu ještě zabít tady ovečku. A jo, kráva. Jdeme do té sovky se podívat. Jako nevím, co ty, ale já už mám full hápečka. Dělám to. To už mám full hápka. Jdu se kouknout do té sovky. No. Mám nám udělat štít. Jo. Jeden pro mě. A ještě udělám pro tebe. A na to potřebuji štít pro tebe. Jo. Jo. Takže já už jsem skoro na vrcholku té sopky. To je dobrý. A podívu se, jestli to je fakt jako sopka, nebo jestli to je jenom hora, která má takovej tvar. Takže teď nevím. Už jsem skoro na vrcholku. Tak jo. Já tady odsud už nevidím skoro na zem. To nepočítá. Kráva. To začíná se stmívat. Tak já bych byl v noci na tom vrcholku. Jako to bude bezpečný, ne? Až tam budeme mít světlo od té lávy, když tam bude. Kde je ta láva? Jo, tamhle. O! Tak, kámo. Mám pocit, že jsem našel už tu lávu. Pojď taky ke mně. Počkej, já teď peču jídlo. Jo, tamhle zhořel strom. Já natěžím dřevo další. Já peču ty irony a jídlo ještě. Já tady těžím to dříví. Tohle by bylo pro dnešní video vše. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Budu moc rád, když napíšete dolů do komentářů, jestli byste z tohohle chtěli druhý díl. A já a tady Boss se s vámi loučíme a rozhodně tam dejte ten odběr a like. A tohle by bylo pro dnešní video vše. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Rozhodně budu moc rád za like, odběr a Foxes a Boss se s váma loučí a zatím čau.